Takže dobrý den, kolegové. Dovolte, abych vás pozdravil po další době opět skrze video. Dneska jenom krátce, protože je státní svátek, nepracujeme ani vy, ani já. Přesto bych vám popřál všechno nejlepší do nového roku. Hodně zdraví, zejména hodně štěstí. Ať se nám daří všechno, na co sáhneme, ať úspěšně studujeme a pracujeme. Hlavně bych nám všem popřál, abychom se zase v klidu všichni viděli fyzicky, tváří v tvář, ať už je to na zkoušení, na zápočtech, na seminářích, na přednáškách, v restauračních zařízeních, která mi strašně chybí. Chybí mi tak, že jsem se nemohl dívat na scénu v pohádce Dařbojan a Pandrhola, jak se vylívá točené pivo do potoka. Chápu, že je to pohádka, bylo tam i příliš. Takže ještě jednou všechno nejlepší a uvidíme se v lepších měsících tohoto nového roku 2021.